Cože, tak Kino.cz, ale jako teoreticky jako to není můj kanál, ale je to Matějův kanál, Matěj, pojď sem. Čau, čau. A dneska bude to takový challenge let's play a budeme tady hrát hru Vektory. Takže, no tak Vektor. Je to parkmislická hra. A my jdeme teda na to, já budu asi začínat Já tady skáču. a dáme si klasický, dáme si pokračovat, dáme si tady nějaký level, třeba tenhle poslední, takže nejtěžší, načítá se. Já mám bráchy ze zábavy. Jo, tak začínáme. A teď nás tady honí jeden týpek, kdo by to neznal. A podle mě to všichni. A musíme vydržet až do konce, pokud nevydržíme, tak... Co jsme nevymysleli zatím trest. Každopádně mě se to doufám zatím daří. Tady jsem to posral. Promiňte. A jinak dobrý zatím, podle mě. Tady Beko. Kotoul. Zatím náš. Dobrý. Tak teď jdu Takže teď jde Matěj. A když to dám, tak jde znova FIFA a tak a tak. A takhle to bude pokračovat, pokud nikdo nezdechne, tak to Barjan, dáme. Ne, nebudeme kupovat Hideout. Matěj začíná. Já tam párku skáču, takže vím, co se tady jedná. Pracis. Já jsem chvilku koukal taky na Tario, takže taky nevím, o co se jedná. Ale neskáču to. Preco! Ne, Ty zdechl? ne, já jsem chtěl dolů, já jsem šel nahoru. Mám mokrou asi prdě. No tak ty jsi mokrý celý. A ještě kdybyste lidi slyšeli Daudo, i dim. Dal jsi to? Jo. O, tak já si. A kdybyste ještě lidi slyšeli nějaký takový tak to je auta. Tak to jsou auta a tak. A já si dám třeba tenhle level, třetí level a jo, to jsem to nedal. Doufám, že mě nedožene, ale jo, dávám si to. Dáváš si to, dim. Utekl jsem mu. Nedohání mi, kámo, to by nebylo moc dobrý, kámo. Ne, on mě začíná dohánět ten hajzler. No, go now. Doskočíš tam, kámo, jo, dobrý. Počkám, jo, tady jsem to hrál poprvé, tak jsem mi to vždycky zůstil, ale dal jsem to. Takže, že bych to dal, antény. Op. Dal jsem to. Klidu, skočíme. Go now. Oh shit, to jsem nedal. Ne, kámo, nedohání mě. Kámo, nedohání mě. Kámo, no. Ne, já jsem to teď neviděl. Sekundu, já jestli to dám tak. Tak já ti dám reset. Stoupnul jsem ti to, tak jdi, makej. No, tak dělej. Jdu na to. Takže jestli to dám, tak FIFA prohrál. A budeš mít 10 kliků. A já to dám na webku, aby viděli, že dáváš fakt 10. Jo? Mně se občas stávalo, že to tady v tom přehrávači nebylo vidět a já jsem to vymazal a na YouTube to potom vidět bylo, ta obrazovka. No, než to pokazit Matěj, tak vlastně nebude žádná challenge. Ještě jsme to oba pokazili a já
Tak si budeme muset dát oba dva 10. Dej si 10. Takže tak, už se blížíme k cíli. Ne. Já to můžu dát. Ne. Konga. Ne, on mě zabije. Jo, takže Mati prohrál. Tak jo, dáme webku a jdeme oba 20. No tak počkej, tak já tě natočím, jak dáváš 10. Pačic, proč já byl Já tě natočím. Zrovna takhle. No, takhle to jde. Svaly, takže to dám, viď. No, tak makej, pojď. Tam máš tetu. To je jedno. To je. Myslíš, že nemám? Počkej. Tak pojď. Pojď, vole. Je spata. No tak pojď. Pojď, vole. Já ti ho budu počítat. 1. Já si dám mobilnice. No tak pakej. Teď to budu počítat. 1, 2. 3 ne. No tak nevím, tak si to počítej sám. No tak jdu znova, veď. Protože já to vyfotil. Jestli to lidi tak taky může to počítat. Dobré. Matěj to dal. Tak pojď sem kám. Já to vypnu. Já to vypnu. To máš jedno. Tak dáme si tam zpátky tu webku, lidi. Tak jo, počkat. Já to dám na tady tým. On jde tady na tom. Jo. Já úplně... Au. Já to nedělám. Tak dáme jiný test pro tebe. Nějaký jiný trest. Stojku. Já mám udělat stojku. Tak. Préco. Myslím, že to je. No tak. Tak třeba dáme. Počkej, já tam mám 289 snímků. Tak. Že, tak to nás to přeskočíš nějak. Odkud? Tam? Tam odsaď. FIFA jde toto přeskočit. Oh my god. Tohle to bylo FIFA. Tohle to bylo FIFA, teďkon to zkusím já přeskočit. Pojď. Hej, jsem to asi nedám. Tak pojď. Pojď. Takže jo. Tohle tak pojď. Takže pokud se vám tohle video líbilo, hoďte like, odběr, Subs a zatím. čau. Pojď.